Dobrý den, vítáme vás na konferenci Focus On. Rád bych přivítal bývalé české premiéry Vladimíra Špidlu a Mirka Topolánka. Než začneme, jenom krátce, pan Špidla byl v roce 2002 a 2004 premiérem české vlády, poté 6 let eurokomisařem. Pan Topolánek byl premiérem v letech 2006 až 2009, mám to správně. A mimo jiné také předsedal Evropské unii v době, kdy jsme byli poprvé, jsme předsedali Evropské unii. Moje první otázka úplně na začátek, poprosil bych stručnou odpověď, co vlastně teď děláte, čím se živíte, pane Topolánku? Tak má to docela dynamiku, takže po odchodu z politiky jsem se vrátil vlastně k firmě, kterou jsem zakládal a kdysi spolu vlastnil do Ostravy a sjezdil jsem obchodně celý svět. Mimo jiné jsem začal dělat hodně v Africe, takže dneska podnikáme v Kamerunu, Gabonu, Nigérii, Severním Sudánu, kde jsem všude i v tom Jižním Sudánu tehdy byl. Pak mě přetáhl Daniel Křetinský do svých aktivit, takže jsem pracoval a pořád pracuji na Slovensku. Ve firmě Eustream už nejsem představenstvu, jsem jenom odborným ředitelem. Ve firmě Sestlmače spolupracuji s inženýrskou firmou, kterou jsme si nechali na dekarbonizaci. Tady pracuji pro EP Industry, pro firmy EGEM, INC Energo a celou řadu dalších projektů, které mám. Takže jako důchodce, aktivní důchodce, skoro v 68 mám víc práce a víc peněz, než jsem měl kdykoliv předtím. Ne, vůbec si nestěžuju a hodně teď sportuju, protože jsem ze zdravotních důvodů musel začít jako něco dělat, a takže asi tak 7x až 8x týdně dělám nějaký sport. Lyže, tenis, hokej, cvičení. Mám 4 děti a 10 vnuků. Jednu bývalou manželku, jednu současnou, tu budoucí ještě neznám. Tak to gratuluju. Pane Špidlo? Tak mě už je 73, takže nebo bude za 2 měsíce, takže pomalinku jsem na odchodu, ale jinak působím v Masarykově demokratické akademii, což je think tank sociální demokracie a příležitostně přednáším nejčastěji teda v Německu, ale opravdu jenom příležitostně. Ještě jenom krátká vsuvka a s politikou, tu jste teda zabalili? Neexistuje nic jako bývalý politik, to jestli vám někdo říká takhle, že ona si vás ta politika najde. Navíc prime minister once, prime minister forever. Lobby bývalých premiérů je daleko silnější a vlivnější než lobby současných premiérů. To garantuji, to znamená, já jsem pořád docela činný v International Democratic Union, což je celosvětová organizace, která združuje ty spíš liberálně konzervativní pravicové premiéry a prezidenty, hodně z anglosaského světa. Pořád jsem činný v IPPO, což je takový think tank pravého břehu a ODS, přestože už dlouho nejsem v ODS. A samozřejmě pořád někde přednáším a hodně politiku komentuju, ale aktivně nemám pocit, že bych měl s kým, proč, pro koho a vůbec do té politiky vstupovat. Mně stačí, když vím, koho mám zavolat. Teď jsem to trochu, to byla nadsázka. No. Dobře, a ještě krátce, pan Špidla? Tak já jsem předsedou místní organizace na Praze 4 a členem předsednictva sociální demokracie, takže vlastně v politice zůstávám, ale jak už jsem řekl, jsem na odchodu, čili nejsou to žádné funkce a žádné pozice, které by měly velký význam pro nějakou osobní kariéru. Snad ještě poznámka, existuje taky FEPS, což je think tank, který je naopak mezinárodní think tank, který naopak se zabývá uvažováním, řekl bych, v tom progresivní části politiky, takže tam prostřednictvím Masarykovy akademie taky občas působím. Dobře, děkuji. Pojďme se zaměřit na tu Evropskou unii. Vy jste, pane Špidlo, v době vstupu do Evropské unie byl tím premiérem. Z vašeho pohledu, jak hodnotíte těch prvních 20 let
Česká republika v Evropské unii? Tak je to normálních 20 let vyspělého státu, který vstoupil po uvážení a v referendu do Evropské unie a celkem vzato se mi zdá, že se naplnilo to, co jsem alespoň já předpokládal. Co bylo pro mě zajímavé, protože jsem byl v tom okamžiku, kdy se vstupuje do Unie a byl jsem taky premiérem krátce předtím, tak v okamžiku, kdy bylo jasné, že vstoupíme, tak jsem v mezinárodních vztazích zaznamenal obrovský nárůst našeho vlivu, jo, a naší váhy. Pane Topolánku, vy jste byl premiérem v době, kdy vlastně Česká republika byla poprvé v tom předsednictví. Vy jste vlastně zažil i tu první, řekněme, energetickou nebo plynovou krizi, která pak teda vybopnala až nyní. Jak vy to hodnotíte? Tak musím říct, že tak, jak jsme všichni politicky korektní, tak mě tady chybí ten třetí člověk, jestli Vladimír Špidla byl vždycky absolutně pro a já jsem byl pro ale, tak mi tady chybí ten člověk, který řekne ne. V té společnosti je dneska víc, než kolik tušíme, kteří buď pokládají náš vstup do Evropské unie za chybu, anebo by nejradši vystoupili. Vůbec jich není málo. To znamená, to jenom pro pořádek, že mi tady ten třetí člověk chybí, protože ta diskuze by byla racionálnější. Já jsem vždycky pokládal vstup do Evropské unie jako prostředek, nikoli jako cíl. Cílem pro mě byl vstup do NATO, takže rok 1999 pro mě byl rok určitě důležitější než 2004. To je jako za prvé. Za druhé, já jsem byl vždycky a pamatuju si na svůj projev při pátém výročí během předsednictví, kde jsem měl projev k pátému výročí členství, kde jsem přesně pojmenoval ty problémy, které jsme tehdy cítili. To je velký tlak na unifikaci, na integraci, který byl pro mě absolutně nepřijatelný a je dodnes. Takže moje výhrady se nezměnily, nemusím říkat nic jiného než před těmi 20 lety. Nicméně byla to právě tehdy ODS, která již voliči v referendu rozhodli o našem vstupu. Byl jsem to já, kdo prosadil Lisabonskou smlouvu sebevražedně, stálo mě to samozřejmě politický život mimo jiné. A byli jsme to my, kdo přinutil Evropskou unii k našemu vstupu do schengenského prostoru. To znamená, těch 20 let beru jako 20 let nenaplněných očekávání, nicméně absolutně, jestliže nemáte možnost geopolitické alternativy, tak nemáte možnost volby. Takže pro mě vstup do Evropské unie byl trochu vynucený, nicméně nemáme žádnou jinou alternativu, není v našem zájmu, aby ten erodující projekt, který jednoznačně eroduje, není v našem zájmu, aby se rozkládal nebo rozpadl, protože náš národní zájem v důsledku našeho geopolitického posazení v tomhle prostoru vůbec není, abychom byli mimo toto společenství. Mě vždycky vadily ty věty, že se vracíme do Evropy, což bylo součástí tehdy kampaně Vladimíra Špidly a Cyrila Svobody a Pavla Teličky, který byl vyjednávačem, protože my jsme se nepotřebovali nikam vracet, my jsme z Evropy nikdy nezmizeli. My jsme byli zavřeni v tom skanzenu za těmi prostě mřížemi nebo těmi v tom teráriu a toužili jsme po svobodě, toužili jsme po demokracii, ne po návratu do Evropy. Možná jsme potom toužili ještě víc než ti stávající občané té západní Evropy, proto to zklamání pro některé z nás bylo tak jakoby hluboké a to, co dneska se vlastně děje, tak ty ekonomické náklady toho našeho vstupu jsou nepochybně vyšší než výnosy, ale geopolitické výnosy a to, že jsme členy vlastně tohoto klubu, jsou pořád ještě pro nás jakoby jedinou možnou alternativou dalšího vývoje. Takže v našem zájmu není vystoupit a v našem zájmu není, aby to celé jako skončilo, to divadlo. Rozumím tomu, pane Špidlo, vy jste byl eurokomisař 6 let, takže trochu znáte ty struktury. Jedna věc, co se vyčítá Evropské unii, těch věcí samozřejmě více, pan Topolánek už tady zmínil, je určitá byrokratičnost, nařízení a podobně. Dá se s tím vůbec něco dělat, nebo jak to vnímáte vy z té pozice, že jste i byl vlastně v těch strukturách? Já ještě udělám trošku krok stranou, nebo vrátím se k tomu, co říkal Mirek Topolánek, protože zcela souhlasím s jeho konstatováním, že geopoliticky jsme ve střední Evropě, nejsme v Martiniku a geopoliticky ve střední Evropě budeme. Jo. A to je zásadní věc. Snad bych jenom ve vztahu Unie a NATO bych uvedl to, že podle mého názoru
takovým základním strategickým zájmem Spojených států je mít kontrolu nad oběma břehy Atlantiku a k tomu stačí hranice na Odře a Nise. Čili ta spolehlivost NATO je posílená tím, že jsme v Evropské unii. To si myslím, že je také třeba si uvědomit. Jinak pokud jde o tu byrokracii, no tak je to dost složitá věc, protože svým způsobem Evropa je nejsilnější debyrokratizační mechanismus na světě, protože místo 26 jednotlivých legislativ, které vám určují, jak má vypadat vaše auto, tak je prostě jedna základní směrnice. To znamená, v okamžiku, kdy podle tohoto takzvaného principu uznávání shody je u vás uznáno, že věc může na trh, tak může v ten okamžik do Španělska, do Francie, kamkoliv. Kdyby tomu tak nebylo, kdyby nebyla Unie a nebyla ta takzvaná její byrokracie, no tak by to znamenalo, že byste musel v každém ze států prodělat velmi složité řízení a Bůh ví, jak by to dopadlo. Já samozřejmě si pamatuju na moje diskuze s José Manuelem Barrosem, řekl bych ve dvoufunkční období předsedu Evropské komise, který vyhlásil to debyrokratizační úsilí jeho komise a na závěr se mohli konstatovat, že po ukončení jeho mandátu se vlastně množství těch regulací zvýšilo pouze o třetinu. Já samozřejmě s tím absolutně nesouhlasím. Musím říct, že ty nikým nevolené elity, protože to je jeden z dalších jakoby atributů, je deficit demokracie v těch strukturách evropských a to, jakým způsobem dneska ti mandarini fungují, tak je něco, co prostě už ničí jakoby samotnou podstatu toho projektu a je to jedna z věcí, kdy já volám jakoby po návratě k původním hodnotám toho projektu. A to je mimo jiné ekonomická spolupráce, zabránění války, udržení míru, prosperita a bezpečí. To znamená, tam žádný klimatické změny nejsou v tom projektu. Všem klimatické změny jsou jaksi proces, který je globální a je třeba na něj nějakým způsobem reagovat. Takže Green Deal je podle mého názoru normální a racionální odpověď na to, co je před námi. Je to substituční náboženství. Ale tady aspoň vidíte, že toho třetího možná ani nepotřebujeme, že vy, pane Topolánku, tak jako ho zastoupíte docela. Ne, to ten třetí, ten by to říkal ještě daleko hůř. To je pravda. Pane Topolánku, já se chci zeptat na jednu věc. Já když mluvím s lidmi, třeba s biznismeny, kteří prostě obchodují nebo podnikají i v Evropské unii, tak často říkají, že jako nás předhánějí jiné státy, jako Polsko. OK, Polsko přece jenom má nějakou určitou jinou roli, ne jak Česko, ale třeba i Rumunsko, Bulharsko, že se tam víc dokážou jako prodrat nebo ty své názory. Jak to vidíte vy? Jakou vy vlastně vidíte tu pozici Česka v rámci EU? Tak už to, že jste rozdělili tu diskuzi na blok politický, blok řekl bych ekonomický a biznisový, je naprosto umělé, protože ty věci jsou prorostlé, to je první věc. Druhá věc, dnešní Evropské unii vládnou ty nikým nevolené elity a korporace, to znamená celý ten princip ESG a všech těchto nástrojů vede k tomu, že kdo neumí někoho jakoby z těch struktur, tak si nešáhne na tu dotaci a když mluví tíhle podnikatelé o Evropské unii, tak mluví přece v zásadě o čerpání dotací, protože jinak by se vystačili sami. Tato diskuze je spíše mediální a úplně umělá, že to není žádná soutěž, to není žádný závod, tady není žádný žebříček hitparády, kdo jak si počíná v té Evropské unii, protože nás v zásadě musí nejvíc zajímat to, jestli to, že jsme v Evropské unii, vede k naší vyšší bezpečnosti a ekonomické prosperitě našich občanů. Takže já odmítám tuto mediální hru naprosto na ty štiky a líné kapry, protože nás zajímá v zásadě, aby se zmenšoval rozdíl ekonomického blahobytu mezi zeměmi samotné Evropské unie. To znamená, aby to nevedlo k nějaké vnitřní migraci, vnitřním tenzím a vnitřnímu pnutí, což samozřejmě se úplně nedaří. To jižní křídlo zcela evidentně z mnoha důvodů, na které tady není čas vysvětlovat, má jiné tendence. I vlastně bývalé nové země, staré země, tady několik těch dělících rovin, které vyvolávají nějaké tenze. A máme taky zájem, aby to vnější okolí
což se taky nedaří, nevedlo k tomu, že budeme tady pod tlakem ekonomické migrace, kdy z nejrůznějších náboženských, kulturně, civilizačně odlišných civilizačních okruhů k nám přicházejí lidé pro sociální dotace. Já nemluvím o migraci, kterou přinášejí války, a nemluvím o ženevské konvenci, a nemluvím o Dublinu a dublinských smlouvy a tak dál. Já mluvím o ekonomické migraci, že není v našem zájmu zvyšovat, řekl bych, nebo snižovat blahobyt našich vlastních občanů na úkor lidí, kteří sem přicházejí pouze pro peníze. To znamená, my nemáme zájem na tom, aby někdo byl výrazně lepší a výrazně horší uvnitř té Evropské unie. My jsme ale zodpovědní za blahobyt občanů České republiky, nikoli celé Evropské unie. To je, proto já volám po té Evropě těch států a ekonomické spolupráci těch států návrat někde před Maastricht, což se nikdy nepodaří, nicméně mám aspoň jakoby důvod a dokonce náboje pro to, abych mohl kritizovat to, co kritizovatelné je. Takže já tuhle tu hru nehraju, a protože většina těch firm, v kterých působím, působí v Evropské unii, nebo se tam pohybuje, tak teda nemám ten pocit, že bychom trpěli nějakou nedostatečností nebo tím, že nás předhánějí Rumuni a nebo Poláci, protože to není fakt soutěž, to není závod a my nesoutěžíme s Poláky. Můžeme jim závidět, že postavili infrastrukturu za kratší dobu jak my, že jsou energeticky soběstačnější než my a že dávají na zbrojení o 2% víc z HDP než my, ale jako nevím, proč bych měl jako s nima soutěžit o tom, kdo získá víc dotací, protože o ničem jiným ta Evropská unie dneska není. Dobře, já když to zjednoduším, nebo jak podle mě uvažuje, řekněme, obyčejný člověk, tak podle mě před těmi 20 lety měl takovou vizi, že doženeme někdy Německo. My jsme ho nedohnali. Pane Špidlo, jak to vidíte vlastně, jak to vnímáte? Vy jste vlastně zástupce sociální demokracie. Ti lidé asi nejsou úplně spokojení, tak jak, že by se měli lépe oproti třeba Německu nebo jiným státům Evropské unie, řekněme těm vyspělejším. Tak samozřejmě, že tato představa byla, a samozřejmě, že celé vlastně české hospodářské dějiny od konce 18. století jsou paralelní s hospodářskými dějinami Německa. Jo. Takže byla velmi krátká období, kdy jsme se Německu přibližovali v době hyperinflace nebo v době ve 20. letech, a pak ten základní vývoj spočíval v tom, že jsme společně s Německem stoupali. Já předpokládám, že bude-li Unie dostatečně fungující, tak bude možné k té konvergenci se přiblížit a možná nakonec i toho Německa dosáhnout, protože po určitou dobu, teď už pár let ne, ale po relativně dlouhou dobu jsme se přibližovali a dostali jsme se na rozhodně lepší úroveň, než kterou jsme měli, když jsme do Unie vstupovali. Takže naše ekonomika, jak už jsem řekl, běží paralelně s ekonomickým životem Německa a myslím si, že tomu příliš jinak nebude. Já s tím v zásadě souhlasím. My si můžeme vybrat, jestli chceme pomalu stoupat s Německem nebo rychle klesat s Ruskem. Tak jeho politické postavení v té střední Evropě nás tomu předurčuje. A tady můžu, já jsem nikdy neměl ta očekávání, které možná, že to ti lidé je měli, oni jim to jako všichni slibovali, já jsem jim to moc nesliboval, protože to v zásadě není úplně možné a není to možné z několika důvodů, a ten jeden, který nás trápí, dnes sice velmi úspěšný projekt privatizace Škody Auto do Volkswagen Group pomocí různých investičních pobídek a nejrůznějších nástrojů vede nakonec k tomu, že největší firma, na které je závislý 25% našeho exportu a vysoká zaměstnanost, rozhoduje a svá klíčová rozhodnutí dělá ve Wolfsburgu a nikoli v Mladé Boleslavi. To znamená, že jsme tou prácí ve mzdě a tou manufakturou, kterou jsme pro to Německo způsobili mimo jiné to, že nikdy nedosáhneme těch mest, tím pádem sociálního blahobytu našich zaměstnanců, protože tu přidanou hodnotu dělají v tom Německu. Takže jestli bych mohl já něco doporučit, my se nezbavíme závislosti na Německu,
ekonomické, politické, geopolitické. Nicméně měli bychom diverzifikovat a být samostatnější ve finalizaci našich výrobků a v našich trzích, aby jsme se postupně zbavovali té ekonomické závislosti na Německu, která způsobuje mimo jiné naši, řekl bych, pořád jakoby relativní chudobu proti německým občanům a relativní bohatství proti všem ostatním. To znamená, je to opravdu spíš vysvětlovat to těm lidem a voličům, jak říkáte vy obyčejným lidem, to nevím přesně, co je, asi připadám jako obyčejný člověk, je složité, protože oni to nebudou chtít pochopit. Nebudou to chtít slyšet. Ale pravdou je, že my nemůžeme mít ekonomickou úroveň Německa, pokud budeme dělat subdodávky pro jejich finální výrobky do světa. Další otázka je asi na oba dva. Je nějaké téma v rámci Evropské unie, které podle vás je důležité a ve kterém by třeba Česká republika mohla hrát nějakou větší roli, něčím jako se trošku víc prosadit? Už se usmíváte, ale já dám asi první slovo panu Špidlovi. Podívejte se, žádné takové senzační téma není. Jo? Jako představa, že jsme něco jiného než vyspělá středně velká země s určitým kulturním kapitálem, s určitým vlivem a s určitou omezenou mocí, tak ta prostě jasně říká, že těžko se můžeme stát lídrem nebo někým, kdo proráží nějaké velké cesty. Ale fakt je ten, že jsme schopni a prokázali jsme to například při hodnocení vztahu k Ruské federaci, že jsou některé zkušenosti, které bych ovšem řekl, spíš jsou středoevropské než ryze české, které nám umožní, abychom v určitých momentech měli daleko významnější vliv a řekl bych větší míru pochopení situace než jiní. Já si nemyslím, že si máme hrát na nějaké šampiony a jak nechceme, aby nás mistroval Brusel, tak si nemyslím, že bychom mohli mistrovat my Evropskou unii. To je první věc. Druhý, všechno to za mě řekl ve včerejším projevu v Davosu Javier Milei, který pojmenoval všechny problémy té západní Evropy a tím myslel mimo jiné Evropskou unii, jakoby mnoho socialismu, mnoho protekcionismu, mnoho etatismu, málo kapitalismu. Když to hodně zjednoduším, protože ten jeho projev přece končí, ať je svoboda, sakra. Jo? Myslím si, že my bychom s tou zkušeností, o které mluvil Vladimír Špidla, to je ta vyšší senzitivita na ztrátu svobody. Protože my jsme vědomně při tom referendu rozhodovali o jisté ztrátě naší svrchovanosti. Zcela vědomně. Netušili jsme, a je to naše chyba, že s tou svrchovaností budeme ztrácet částečně i tu svobodu. Což je můj problém. To znamená, my bychom měli s tou znalostí a senzitivitou ke ztrátě svobody, protože jsme ji tady, já nevím, 4 dekády neměli. Bychom měli být určitým, my, možná některé další země ve střední Evropě, dávat, jakoby nastavovat to zrcadlo. A ta druhá věc je, protože jsme si nastavili bez rozdílu stran po té revoluci sametové určitý liberální ekonomický model, tak bychom od něho neměli ustupovat, protože zcela evidentně ten evropský model tištění peněz, dluhů, dotací a toho jakoby socialismu, který v té Evropské unii dneska je, začíná připomínat, jak ten tchoř vleze do té králičí nory a říká, fuj, tady je smrad, zůstanu tady tak dlouho, dokud ten smrad nezmizí. To prostě, my bychom měli být ti, kteří budou říkat, takhle to nejde. Protože si nemyslím, že by tam byl nějaký výrazný rozdíl, když pominu úplný populisty v pojetí jednotlivých těch relevantních stran, když možná se pletu. No. My nemůžeme mistrovat Evropu hlavně proto, že se nejsme schopni dohodnout doma. Jo, to bych řekl, že je ten hlavní důvod. Myslím, že ještě jedna důležitá věc, že my jsme ne se vzdali suverenity, ale vstoupili jsme do sdílené suverenity. A jestli suverenitu člověk chápe jako schopnost nějakým způsobem urovnat své záležitosti, tak prostě prostřednictvím Unie máme nástroj, který nám umožňuje věci, kterých bychom jinak nemohli dosáhnout. Jo? Takže ten jednoduchý pohled na ztrátu suverenity, myslím, že ne. Že to, co je dobré vědět, je, že suverénní v tomto krutém a globálním světě
jsou pouze některé státy. Spojené státy americké, Čína a těžko ještě pár se jich najde, možná Brazílie, Austrálie, najdou se ještě takové. Ale většina a zejména evropské státy jsou z tohoto hlediska státy postsuverénní, protože jejich osud je daleko víc určen vnějšími faktory než jejich vnitřní dynamikou. A to je, tomu se dá čelit jedině tak, že prostě se propojíte. A jak je to základní rčení, Unie posiluje, dává sílu. In varietate concordia, jednota v různosti. Já s tím nepolemizuju, já jenom chci říct, že to by bývala byla pravda stoprocentně, kdyby opravdu nebyla tendence té mašiny, té Evropské unie a té Německa a Francie jakoby absolutně dominovat tím rozhodnutím a k tomu si prosadili i díky mně bohužel Lisabonskou smlouvu a celou řadu dalších nástrojů. Dneska je to diskuze o zamezení práva veta, což pokládám za smrt vlastně celého toho společenství. Myslím si, že to tam zůstat má už jenom proto, aby to nebylo zneužitelné všemi populisty. To znamená, ta ztráta svrchovanosti mě neděsí, pokud by se nestalo to, že vlastně už v některých oblastech vůbec nemáme do čeho, jako jakým způsobem do toho mluvit, protože ta naše váha je tak malá. Musíme hledat spojence, musíme se domlouvat, musíme hledat blokační minority, pozitivní majoritu a bohužel se v poslední době dostáváme spíše do situace, i v rámci třeba Vyšegrádu, kdy spíš hledáme to negativní vymezení a ty blokační minority, než abychom přinášeli nějaká pozitivní témata, pro které získáme většinu. To znamená, já nejsem jakoby proti, já tomu rozumím, i když jako slovo sdílení mi zní hodně progresivisticky, já nechci nic moc sdílet jako individualista, nicméně, jak jsem říkal, ztráta svrchovanosti byla vědomá, ztráta svobody už je nechtěná. Snad ještě je dobrý rozlišit mezi vlivem a mocí. Protože Česká republika disponuje určitou omezenou mocí, která naráží na limity, o kterých mluvil teďka Mirek Topolánek, ale Unie vytváří strukturu, kde právě lze hledat ty menšiny, kde lze hledat většiny, kde lze se zvrátit nějaké rovnováhy a podobně, čili kde lze mít poměrně výrazný vliv. Čili ta klíčová věc pro Českou republiku je maximalizovat svůj vliv uvnitř evropské struktury. Protože to, co je pro nás osudové, je v okamžiku, kdy se Evropa jakýmkoliv způsobem historicky rozsypala, tak vždycky nám šlo o život. Jo? Nebyla to žádná jednoduchá... Kdybych to řekl lapidárně, Německo mimo Evropskou unii je pro nás větší hrozba, jak my v unii pod vlivem Německa. Jo? Je to jako, kdyby jsme teď chtěli ostrakizovat Maďary a vypudit je z Vyšegrádu, případně z Evropské unie, tak to pokládám za zásadní chybu, protože Maďarsko se svým postranským syndromem mimo Evropskou unii je pro nás větším rizikem a posunem toho východního imperiálního souseda směrem na západ naprosto jistě, takže je to složitější. A jenom jsem chtěl naznačit, že dá se to říct na Energiewende. Němci fakt nedělají malý chyby, když vsadili prostě opravdu na obnovitelné zdroje a levný ruský plyn a zglajšajtovali tímhle směrem celou Evropu, tak to vystřízlivění bylo kruté pro všechny. Takže to musím říct, že to je to, že my nejsme schopni úplně ovlivnit ten hlavní běh a jsme v totálním vleku a ty velké chyby těch velkých hráčů se u nás promítají docela nezaslouženě do velkých problémů ekonomických. Ale pokud se podíváte na energetické mixy globálně, tak zjistíte k velkému překvapení, což teda jsem nedávno udělal a zažil jsem toto překvapení, že Energiewende probíhá velmi výrazně i mimo Evropu. Akorát, že je to chybný koncept, no. To je bohužel globální problém. Myslím, že v této diskuzi bychom mohli dál pokračovat. V tuto chvíli končíme. Já vám moc děkuji, že jste si udělali čas. To byl pan Vladimír Špidla a Mirek Topolánek. Teď je možnost pro dotazy z publika, tak já poprosím
Kolegyně, jestli si převezmou, tak mi nejklidně ještě někdo. A klidně se ptejte, máme chvíli právě proto, chceme vám dát, už tam jeden vidím. Potřebujete ještě jeden, mikrofon? Možná si můžeme ještě jeden. Děkujeme. Tak, Jirko, vidíš někde ruku. Dobrý podvečer. Já jsem se chtěl zeptat, co z vašeho pohledu se dá udělat pro obnovení konkurenceschopnosti Evropy. Asi je to pravděpodobně nějaká deregulace a nějaké snížení dotací, ale co by s tím šlo podle vás dělat v nějakých pětiletém horizontu třeba? V pětiletém horizontu by se toho nedalo v podstatě udělat nic, jo? Abych opravdu odpověděl upřímně. Ale jinak prostě problém je, že regulace není záležitost Evropské unie. Regulace velmi výrazná existuje ve Spojených státech, prakticky existuje v jakékoliv větší ekonomice a existuje nakonec i globálně, včetně těch různých dohod, GATT a podobně. Čili ta myšlenka obecná uvolnit regulaci je myšlenka, která z hlediska obnovy konkurenceschopnosti příliš produktivní není. To neznamená, že se regulace nedá měnit, že se něco dá odbourat, ale sama o sobě ta myšlenka, že snížíme-li regulaci o 10%, získáme konkurenceschopnost o 3%, prostě nesměřuje k cíli. Souhlasím s tím, že v horizontu 5 let vůbec nic. Navíc polemizuju s tím, jestli mě úplně zajímá konkurenceschopnost Evropské unie. Mě zajímá konkurenceschopnost českých firm, protože když dojde vždycky v Unii na krajení chleba, tak ty národní zájmy a ty národní nástroje vždycky nakonec převýší nějaký zájem unijní, protože žádný Evropan neexistuje. Nakonec existuje Polák a Ir a Španěl. To, neříkám, že to je dobře nebo špatně, ale to je realita. Když si vezmeme náklady těch firm našich, a to jsou náklady energetické, materiálové, personální, transakční a dejme tomu transportní, pokud ty firmy něco skutečně vyrábějí, tak v krátkodobém horizontu s tím nejsme schopni udělat vůbec nic. Protože máte pouze 3 možnosti. Buď budete dělat něco jiného, nebo to budete dělat někde jinde, anebo to zavřete ten krám. To znamená zvýšení konkurenceschopnosti, všichni umíme ty věty o tom a známe ten graf přidané hodnoty, co bychom měli dělat, aby se zvýšila přidaná hodnota, aby se snížila energetická materiálová náročnost, aby jsme dělali finální výrobek na globálním trhu, ale na konci dne děláme tu manufakturu pro to Německo, když to zjednoduším, a jsme fatálně závislí na tom, co rozhodnou prostě v tom Berlíně, v Wolfsburgu, případně Bruselu. Což jako za to můžou všechny politické reprezentace, včetně té mojí, protože jsme to věděli a protože jsme se na to měli připravit. Já, když mluvím o erodujícím projektu Evropské unie, tak mluvím především o ekonomické erozi. A mluvím o ztrátě konkurenceschopnosti, protože nejsme schopni čelit těm nižším nákladům na jakoukoliv produkci, která je v těch jiných civilizačních okruhech v Asii, ale i v Americe, kde to jsou právě ty surovinové, energetické, i personální díky levné práci, i samozřejmě transakční a transportní. Jedna, tady vidíte pirátské útoky Husíů, prostě, který ovlivňují celý globální trh. 3 místa, Suez, Hormuzský průliv a Tajvanská úžina, ovlivňují celý světový biznis. To znamená ta závislost a ty deglobalizační tendence a to, že bychom měli dělat finální výrobky nebo nějakou produkci přímo tady a nebýt závislí energeticky a surovinově prostě na těch importech, to je alfa omega každé diskuze, která v 5 letech vůbec není realizovatelná. Všem, pokud nechceme být energeticky závislí na importech, tak potřebujeme hlava nezhlava rozvíjet obnovitelné zdroje. Protože to je v zásadě jediný typ energie, který máme ke své dispozici. Ostatní
typy energie nemáme. Nemáme ropu, nemáme plyn, nakonec nemáme ani jaderné palivo a naše uhelné zásoby v těch revírech, které se těží, tak jdou poměrně rychle ke konci a dá se říct, že dotěženo bude tak kolem roku 2050 ty otevřené prostory. Já jsem nechtěl vůbec zabředávat tady do této diskuze, ale to je diskuze, kterou my se nezhodneme o kilowattech a kilowatthodinách. A jestliže někdo je ochoten hlasovat o Kirchhoffových a Newtonových zákonech, protože to je zákon, a popírá ekonomické a fyzikální principy, tak prostě čím více obnovitelných zdrojů budeme mít, tím více budeme muset mít rezervního konvenčního výkonu, když nebude svítit a foukat, případně na těch 5 až 7 minut náběhu, když přestane svítit a přestane foukat, to znamená baterky, přečerpávačky a tak dál, co všechno natolik zvýší cenu té produkce, že budeme nekonkurenceschopní energeticky už v zásadě. A jestliže dnes plánujeme 10 gigawatt instalovaného výkonu v solárních panelech a 3 gigawatty ve větru a máme letní minimum 4,2 gigawattu, a letní pik máme 9 a máme tady 4 gigawatty v jádru a plánujeme víc, tak někde museli soudvozy z NDR udělat chybu, protože tu produkci, když svítí v létě, ti solárníci nemají kam prodat. To znamená, je to celé trošku složitější a čím víc budeme mít obnovitelných zdrojů, s čímž já souhlasím, a myslím tím hodně vodu, geotermální energii, případně nějaký vítr, protože fouká, ku podivu fouká i v noci, slunce svítí v noci strašně málo. To znamená, je to trochu na daleko, ta debata je strašně plochá a my si střílíme se do vlastní nohy, způsobujeme si nepředstavitelné problémy, které budou narůstat s tím, jak budeme stále a stále závislejší na těch občasných zdrojích energií. To znamená, já jsem velký přítel jaderné fúze. Jo? Než bude jaderná fúze, tak musíme vydržet s tím jádrem a budeme tady muset mít nějaká úložiště, která nám umožní překlenout tu dobu, než nám najedou ty konvenční zdroje. 480 MW přečerpávací elektrárna na dlouhých stráních, za bolševika to připadá jako nesmyslný projekt, nahradí 7 minut spotřeby České republiky. Abychom si představili dimenzi toho, když mluvíme o úložištích, baterkách a přečerpávačkách, jak by asi museli být ty úložiště velký a nadimenzovaný, aby nahradili tu dobu, kdy nesvítí a nefouká. Je to úplný nesmysl. To znamená, potřebujeme ty konvenční zdroje, nezbavíme se jich a nesmíme je ostrakizovat, my je ostrakizujeme. Uhlí je fujky, fujky, plyn je fujky, fujky. Jo. Takže já prostě si myslím, že ta cena, abychom udrželi ty konvenční zdroje v chodu těch několik dnů nebo týdnů, kapacitníma platbama, anebo aby, když budou chtít solárníci v létě, kompenzaci za to, že nemůžou dodat tu elektřinu vyrobenou ze slunce, která je zadarmo v té chvíli, protože nebude kam. Protože jejich výroba bude vyšší než naše spotřeba. To je fyzika, matematika, ekonomie. Takže to je výhrada, kterou já mám k Evropské unii, potažmo k naší reprezentaci, že jako popírají ty základní zákony. Bylo by to bezvadné, kdyby všechno šlo ze sluníčka. No takhle nefunguje, ono fakt nesvítí pořád. Děkujeme. A máme tady další dotaz publika. Dobrý podvečer, Jaromír Hanzel a Vit. Já mám vlastně dva dotazy, zkusíme položit velmi stručně. Jsou to podle mě dvě strany jedné mince. Chci se zeptat, jestli za těch 20 let třeba jinak promýšlíte úlohu digitálních služeb nebo digitální ekonomiky v tom celkovém jako produkci HDP, třeba i z toho pohledu, že se nemusí ty výrobky a služby nikam převážet, jsou méně energeticky náročné a tak dál, takže jestli třeba tím řešením pro tu českou ekonomiku nemůže být nějaké zaměření nebo nějaký jako společenský nasvícení digitální ekonomiky jako příležitosti. A z druhé strany říká se, že asi jenom 8% vlastně těch malých a středních podniků vyváží jako aspoň do jedné země. A myslím, že my jako exportní ekonomika v celku pořád dokážeme těžit z toho otevřeného trhu. Tak co byste doporučil, že tyhle ty jako makro pohledy se hodně týkají těch největších firm, ale jako spousta těch malých a středních jako potřebuje nějakou strategii pro ten svůj
život v Evropě nebo i v Evropské unii, protože s ní asi nevystoupíme, tak co byste třeba doporučili jim, jak to globální prostředí číst? Dobře, já ještě k té digitalizaci. Jo? Tak digitalizace je naprosto zásadní věc a já musím říct, že v Masarykové akademii se spíš zabýváme důsledky digitalizace pro politiku a pro demokratickou politiku jako takovou a i tam se ukazuje, že to je prostě těžko představitelné a velmi hluboké, čili digitalizace je jistě podmínka sine qua non, ale chtěl bych udělat metaforu nebo respektive obraz českého sportu. Tak vidíte, že český sport příležitostně v určitých obdobích má prostě velká období, kdy nějaký obor, nějaký typ sportu jako kanoistika nebo někdy atletika za Zátopka a podobně, se dostává na určitou dobu vysoko do světové špičky, ale v zásadě tam v žádném tom oboru nejsme schopni zůstat trvale. My jsme vždycky schopni být v té, řekněme, v tom horním decilu mezi těmi 10 nejlepšími a příležitostně získat nějakou špičku. Co to znamená? Že nemá smysl se nějakým radikálním způsobem specializovat na určitý typ ekonomiky, určitý typ vývoje, protože jedna z výhod, podle mého názoru, české ekonomiky je, že je relativně nebo respektive je schopná zachytit daleko větší paletu produktů a služeb než srovnatelné jiné ekonomiky. Prostě tak, jak jde čas, tak se ta váha různě přelívá a není po mém soudu příliš vhodné se specializovat nějak úzce. To není domluvená otázka. Jo? Je to strašně smutný pohled premiéra Mirka Topolánka, bývalého, když my jsme se několik let připravovali předtím, než jsem nastoupil do vlády právě na digitalizaci a když se podíváte, co u nás dneska funguje, tak je to, co jsem stihl s Langerem, se Zajíčkem udělat za ty 3 roky krátké, když jsme nastoupili do druhé vlády. Tak asi 6 týdnů po získání důvěry mé druhé vlády v lednu 2007 jsme 6 týdnů poté otvírali první checkpoint na Praze 13. Checkpointy jsou náš projekt. Registry jsou náš projekt. Datové schránky jsou náš projekt. Vlastně i bankovní identita byl náš projekt, který dodělal někdo po nás. A když se podívám po těch 17 letech, po 17 letech se podívám zpátky, tak za těch 17 let se nestalo vůbec nic. Desítky miliard utracených do nekompatibilních systémů na každém rezortu, na každém úřadu, naprosto nefunkční systém a první, co udělá Ivan Bartoš po nástupu na ministerstvo zodpovědného za digitalizaci, je zřízení nového úřadu. To znamená smutek. Jsem absolutní zastánce digitalizace, pokud bude znamenat to, že to vyřídím doma z počítače, to všechno zůstalo někde v prvním půlroku z těch 3 kroků. Checkpointy měly řešit všechny situace občan stát v první fázi z těch bodů, z těch pointů, ve druhé fázi z počítače z domu, což sebou nese bezpečí, odolnost proti cyber prostě útokům, rozhraní, bezpečný využívání databází, to všechno jsme měli připravené. Za těch 17 let se podívám zpátky a nestalo se nic pozitivního. Takže to je první. Beru dokonce umělou inteligenci, jako, aby to nedopadlo stejně, všichni o tom mluví, všichni toho mají plnou pusu, ale v zásadě dneska v těch startupech nejste schopni ani motivovat se vlastní zaměstnance těmi obcemi, nejste schopni prosadit úplnou blbost, utíkají vám ti nejlepší lidi do Rumunska, do Polska, to je to, o čem jsme se trochu bavili. Radši založíte startup někde v Londýně nebo v jakékoliv jiné zemi než v České republice a všichni mají plnou hubu toho, jak to u nás bude fungovat. Tak to je první věc. Druhá je ještě horší. Této zemi vládnou nadnárodní korporace. Takový to small and medium enterprises a musíme se soustředit. Největší zaměstnanost, potenciálně největší exportní schopnost mají ty malé a střední firmy. Ty korporáty to tady budou dojit do mrtě a až je to tady přestane bavit, tak odejdou během roku kamkoliv jinam na světě. Ode dne rozhodnutí po den postavení nové fabriky v Malajzii, někde úplně jinde, je to rok, to netrvá díl.
To znamená, samozřejmě, že my musíme tu ekonomiku postavit právě na těch malých a středních podnicích, na velké dynamice a flexibilitě, a tady souhlasím, orientovat se na něco jako natvrdo, pojedeme automotiv, tak jak jsme to udělali v těch devadesátkách, tak máme vlastně dneska 250 až 300 klíčových firem, které jsou dneska závislé na spalovacích motorech a výrobě vlastně aut, ať už na tom našem trhu, na těch třech automobilkách, nebo na tom trhu jakoby evropském, tak stojí a padají z rozhodnutí někde jinde. 25% exportu. To znamená, ano, digitalizace, ale s tím, že snížím prostě o třetinu počet lidí v té státní správě. Pořád se bavíme o tom, a koho chcete propustit? A kolik by měli mít plat? Přednáším to, takže Rojonomics, Rojo Douglas, takhle oznámil suše celé státní správě, ten příští rok budete mít o 10% méně prostředků na mzdy. Mějte klidně víc lidí, mějte klidně vyšší mzdy a nemůžete mít obojí. A ten další rok to nebude 10 a jenom 8, a když to dobře půjde, tak ten třetí rok to bude 5. A celá krize veřejných rozpočtů Nového Zélandu byla vyřešena labristy, sociální demokraty během jednoho funkčního období. Chci tím říct, že to je o politické odvaze a o tom, že nebude tak prostlý ten systém dotací, nadnárodních korporací a těch vlád, které dneska v podstatě ovládají celý ten systém. A podléhají vlastně tomu celému systému dotačnímu, tak jak je dneska nastavený. Je to celý nastavený úplně špatně. Takže moje jakási vize je, že budeme bojovat s tou filozofií dluhu a dotací a budeme se snažit tomu postavit, protože dneska neznám podnikatele, který by plánoval nějaký investiční záměr bez toho, že by počítal s nějakými dotacemi. To se museli všichni zbláznit. Děkujeme moc. Já myslím, že můžeme ukončit tuto diskuzi, už bohužel nemáme čas. Já vám moc děkuji, že jste si udělali čas, když tak ještě to můžete probrat i v zákulisí. Děkuji moc ještě jednou a za chvíličku začneme tím druhým ekonomickým blokem. Euro ne. Naopak ano. Jenom na závěr, jak vidíte, tak prostě jak jsme starší, tak vlastně všechny řevnivosti jsou stranou. Jo? Já mám Vladimíra v zásadě rád.